Hledání pravdy je specificky lidský proces. Vodítkem je nám naše vnímání událostí. Co se však stane s pravdou, když to, co vidíme a to, o čem si myslíme, že vidíme, jsou dvě zcela odlišné věci. Říká se, že pravda je to, o čem přesvědčíme ostatní. Pokud je tomu tak, měli bychom být ostražití, protože pravda se dá snadno skrýt za argumenty těch, kdo nemají čestné úmysly. Dobrý slunečný podvečer na svobodném vysílači CS ze studia Klatovy a dneska je tady první čtvrtek v měsíci květnu a já tady vidím, že mám na videu 1. dubna, tak to hned přepíšu, není apríl. A tento čas je už spousty let, můžu říct, vyhrazen pro mé kolegy Mojmíra Mišuna a Libora Domase a velmi perfektní a skvěle připravený vždy pořad Kaleidoskop, který samozřejmě má grafické podklady, takže pokud můžete nyní, tak můžete sledovat na SVTV živě, a nebo samozřejmě můžete navštívit archiv Studia Klatovy jak na YouTube, tak na Odyssey, kde pak bude celý pořad video se záznamem samozřejmě dostupný. Ale to aj zítra nebudu předbíhat. A tento pořad bych řekl, že je i polointeraktivní, nemáme problém s telefonátem do pořadu, takže můžete se odvážit na 775 015 940 do pořadu, anebo samozřejmě psát na e-mail studio.klatovy@gmail.com a taktéž na Skypeu nebo na Teamsy. Teďka už dneska vlastně už Skype není, RIP, odpočívej v pokoji Skype. A viděl jsem to, že to dopadne už před pár lety, když Skype koupil Microsoft a už je to tady. Takže nebudu zbytečně protahovat a uvítám oba hosty, nejdřív asi Mojmíra a pak Libora, poněvadž Libor dneska začíná a tyto nesourodé zprávy ze stejného konce. Takže Libore, slyšíme se? Mojmíre. Ano, jsem na lince, takže se těším na dnešní pořad, hlavně na naše posluchače a pokud budou mít chuť, budeme rádi za jejich interaktivní zapojení. A jenom, Jirko, prosím tě upřesní, jestli tam jenom ten mobil nebo SMSky, případně mail, jo, jaké jsou jenom možnosti se zapojit. Já jsem si asi byl na malé, já jsem to teďka říkal, všechny kontakty i na Skype, protože na Skypeu vlastně nejste, že jo, my jsme jinde spojení, ale vlastně teďka nevím, jak je to s tím Teamsem a je to takový prostě mimo komfort zajeté koleje, takže zbytečně nebudu já tady plácat plíce a uvítám ještě Libora, který dneska začíná. Ahoj. Ahoj, dobrý večer, vážení posluchači. Doufám, že se vám to bude líbit a že budete spokojeni s našimi nevšedními sourodnými zprávy. Určitě jo, už čekají, takže já jdu do pozadí a budu se starat o grafické včasné měnění pozadí, takže slovo je tvoje, Libore. Tak, půjdeme na obrázek číslo 2. Tady vám Mojmír dal takovou krásnou vsuvku, aby jsme neustále měli na paměti, jakým způsobem to řízení funguje a že i když někdo řídí politické elity, tak jsou to v podstatě loutky na provázku, které jsou sami řízeny někým a dokonce i ten něký je sám řízen Bůh ví čím. Takže tohleto mějte na paměti, když se budete rozčilovat nad nějakým politikem, proč udělal to, nebo proč udělal tamto, nebo proč to neudělal, tak je to z toho důvodu, protože dostal nakázáno. A dobrý politik, jako nějaký český politik představenstva nejvyššího politika v České republice,
tak ten dělá zadání velmi dobře. Tak, jak se mu řekne z americké ambasády nebo z Bruselu, on poslechne, udělá a pak klidně vystoupí před televizi, vyšle signály a řekne, že mají nejúspěšnější vládu od roku 1939. Tak, můžeme dál. Dobře, já bych si dovolil to říct ještě jinak, tak, aby to bylo zřetelné. Bohužel polistopadoví politici v české scéně nejsou svobodné bytosti, z větší části nezastupují to, co vlastně slíbili, nebo kvůli čemu šli do voleb, do své funkce. A bohužel jsou to nesvobodné bytosti, protože jsou součástí různých agent, ať je to Zengrářská, nejznámější agenda nebo jiná. A bohužel v klíčových okamžicích nesvobodně musí prosadit to, co je i možná z části proti srsti jim samým. A já bych si moc přál, aby jsme se v rámci transformace této planety a lidstva dostali do doby, aby volení zástupci byli opravdu mnohem víc svobodnější bytosti, zastupovali opravdu to, co si myslí, co říkají a co slibují, a aby nebyli zavázáni dalším temným strukturám. Tak, za mě všechno, můžeš, Libore. Tak, můžeme jít na další obrázek, Jirko. Tuhletu knížku už tady Mojmír zmiňoval a nicméně jsem asi v polovině, necelé první polovině četby knížky a chtěl jsem ji tady zdůraznit a vyzdvihnout, protože tam opravdu píšou to, k čemu jsme dospěli po několika letech z různých střípků. Je to teda pro velmi jako otrlé povahy, protože to, co tam oni popisují, tak co existuje na Zemi za různé civilizace nad zemí a pod zemí a v zemi a mimo zemi a vedle nás, tak opravdu jako už člověk musí hodně tomu věřit, nebo být hodně přesvědčený, mít hodně informací, že tomu tak skutečně je. Nicméně ty informace, které tam jsou předkládány, tak nám dávají smysl. Pouze v malých sekvencích byly uvolněny v různých médiích naprosto spolu nesouvisejícími a věřím tomu, co tam popisuje, že to skutečně je tak, jak je, že mimo jiné ty civilizace tady jsou, nebo ty lidi z jiných civilizací tady žijí mezi námi, vypadají jako my, ale mají trošku jiné rysy. Jenom to. A jsou roztroušený po celém světě a dokonce mají i místa, o kterých my víme z našeho putování v rámci skupiny putující, že jsou na světě místa, kde v podstatě jste schopen z toho místa se změnit v prostoru a času. To znamená, že dojdete někam a když víte, co máte dělat, tak se ocnete ve stejném čase, což je 1. května, ale dejme tomu, bych teďka klepal Mojmírovi na dveře jeho chatičky, kde bydlí. A když umíte potom s časem, tak bych klepal na dveře chatičky, ale před 10 lety, anebo naopak za 10 let našeho času bych tam klepal. A tam on to hezky popisuje, jakým způsobem to funguje, jak to je, jak se s tím setkal. Knížka opravdu jako stojí přečíst, byl to od Mojmíra výborný tip a těším se, až to dočtu úplně do konce, protože tam se mimo jiné potvrzuje i to, že astrologie, která je vlastně založená na vlivu planet a lidi tomu nevěří, tak skutečně to je tak, že ty planety mají svůj konkrétní vliv na ty lidi a jak vždycky Mojmír nazývá ty, co ovládají úplně všechny, což je vesmírný parazit a vesmírný parazit tohle moc dobře ví, tak oni vědí dopředu tisíce let, jaké bude nejlepší vlastně období lidem něco vnutit nebo naopak je nějak zotročit, protože vědí, že v tomhle a v tomhle období budou takové vlivy planet a ty lidi budou pod vlivem těch planet a tudíž to bude pro ně bude jako snazší. Takže doporučuji tuhletu knížku a jestli Mojmíre k tomu ještě něco máš, protože ty
máš daleko širší přehled o tomhle, tak si předávám slovo. No, to řeknu, že těch knih od Radu Cinnamara má být vydáno celkem 7. Zatím je vydáno první 6. 6. kniha vyšla, co teď vlastně o ní Libor mluví někdy na podzim minulého roku. Je možné, že překladatel pan Kozák možná uvolní závěrečnou knihu během tohoto roku. A tato kniha je relativně těžká, protože i vychází nebo navazuje na předchozí knihy částečně. Takže úplně nejlepší je samozřejmě číst od první knihy a když tak si čtenáři jako najdou tu první úvodní knihu té transylvánské série a začtou se. Je to systematické, jsou tam věci hodně jako logicky na sebe navazující, vysvětlující, navazující i na zvláštní jevy na planetě, zvláštní vykopávky, které oficiální archeologie není schopna datovat, protože v daném období tady měly lítat ryby nebo různě takhle, ale jsou tady i v černém uhlí a v různých horninách miliony let různé součástky, artefakty vysoce pokročilých nějakých strojů nebo částí strojů, plus podzemní základny, podzemní technologie, pyramidové technologie nadzemní. A v tom kontextu právě toho Radu Cinnamara to všechno zapadá do logického rámce přítomnosti mimozemských civilizací tady na Zemi, kdy v různých časových oknech pomáhali urychlení lidstva jako takového. A není potřeba všechno říkat, pokud to stačí na pozitivní upoutávku na tuto knihu, tak čtenář, dejme tomu, zajde do knihkupectví, nahlídne do knížky a nebo si jenom jednoduše objedná. Tak za mě je asi jenom, co jsem tak nějak šikovně dopověděl. Dobře, pojďme dál. Tady je takové zvláštní téma papeže, protože je mnoho proroctví, že tenhle a tenhle papež bude poslední a ten další nebude a pokud bude, tak ten bude poslední a pak bude Armagedon a nevyjde slunce a bude konec světa. Já nevím, co všechno. A tady jsem to spíš dal dohromady v takovém zvláštním kontextu, že vlastně papež a Klaus Schwab odešli v jeden den. Klaus Schwab sice jako neumřel, ale dal, jak to říct, zrušil své, nebo odstoupil od funkce předsedy Světového ekonomického fóra a jsou vášnivé debaty o tom, kdo vlastně papež byl a je velmi zajímavé, že tu dobu, co se zajímám o tyhle ty různé věci, tak jako tenká červená niť, ale hluboce v pozadí schovaná, prochází informace, že všemu vládnou jezuiti. Nedá se v podstatě tomu ani věřit, že by ta organizace byla tak geniální a všemocná, ale nicméně mnoho různých badatelů nebo mnoho různých článků, úvah se zabývá tím, že jezuiti jsou tou hybnou silou, která vlastně řídí ve Vatikánu víceméně vše. A potom na Aeronotu VK moc pěkně tam povyprávěl, že vlastně jezuiti skrz černou šlechtu, což černá šlechta vlastně znamená židovské občany, které si vzali šlechtičny a tím dostali tituly, dostali se vlastně jako k moci, tak začali dělat jezuitské koleje a ty jezuitské koleje měly ten význam a smysl, že ty děti těch šlechticů se začaly, ale všech šlechticů se začaly vzdělávat v jezuitských kolejích a vzhledem k tomu, že to vlastně jako vykonstruovali, vymysleli a naplánovali Židi, také vlastně začali učit to židokřesťanství, když Židi byli vyvolený národ, aby si ty šlechtici, ta šlechta světská se proti nim nezačala obracet. A tady najednou vystala vlastně jako informace, že papež byl poprvé jezuitský, přitom se nějak mezi sebou domluvili, že údajně jezuiti nikdy jako papežem nebudou. A teďka tam jsou rozebrány ty různé jeho aktivity, vítání migrantů, LGBT, přešívání, sexuální excesy a takovéhle věci. A oni to dávají do kontextu s tím, že to je vlastně jako dosazený globalista, stejně jako Klaus Schwab, který vlastně nějakým způsobem preferoval ten svůj konkrétní směr. Dávám to sem
Proto ne, abych papeže dehonestoval, ale dávám to sem jako pohled zase jiný, než my jsme běžní vidět, než jsme běžní jako nějakým způsobem slýchat, tak je to takové, prostě tak, jak my jsme zvyklé s Mojmírem předkládat mozaiky, tak tohle je jeden z přípečí do té mozaiky a buď se vám bude hodit, nebo se vám do té celkové mozaiky hodit nebude. Ale to už záleží na každém z nás, které má svá poznání a má svoji vlastní filozofii. Mojmíre, máš tomu něco? No, takovou možná perličku. Ptal jsem se člověka, který evidentně měl nějakou funkci během privatizace českých firem a tu privatizaci jako správce konkurzní podstaty řídil. A tak jsem jako si jenom ptal, jestli na té pozici, když se i rozhodovalo, jak ta firma skončí nebo bude prodána domácímu nebo zahraničnímu investorovi, tak mě v podstatě řekl, že ano, tady jako se u mě leštily kliky a naznačovaly se různé výhody a úplatky, když zrovna tu firmu koupí tihleti arabští a pravděpodobně i tyhle lidi, kteří chodili k tomu správci konkurzní podstaty, tak vypadá, že nebyli skuteční majitelé a jenom prostředníci. A že opravdu člověk, který aspiruje na vlivnější politickou nebo společenskou funkci, tak přijde agent s temným kufříkem obrazně a nabídne nějakou úvodní nabídku, která je výhodná a v podstatě je obtížné ji odmítnout. Pak se člověk zaháčkuje v tom interním systému, nebudu jmenovat, kolik těch temných systémů je. Pak člověk zjistí, že se mu líp podniká nebo politikaří a že přicházejí čím dál zajímavé lepší nabídky, ale taky i příkazy. A takže ten člověk v této temné struktuře, jsou to temné struktury hodně temné, člověk ztrácí svobodu a ve vyšších levelech těchto struktury musí bezvýhradně i slíbit svoji poslušnost a když příklady svého nadřízeného nesplní, tak může ztratit svůj majetek, dokonce i život. A já i předpokládám, že v rámci probíhající transformace tyhle struktury budou vypnuty a lidstvo jako takové se z těch záležitostí manipulačních bude velice efektivně v blízké době osvobozovat a už teď je vidět, že z části se ten jejich globální systém rozsype a sype. Tak můžeme pokračovat. Tak ještě další obrázek. Tady je taková zajímavá věc. Navazující na válku Rusko-Ukrajina. A úvaha je taková, že první plán Deep State a Evropské unie byl: od roku 2014 uděláme na Ukrajině Majdan, pak Ukrajinu budeme vyzbrojovat, vyzbrojíme Ukrajinu a vletíme na Rusko, mezitím uděláme na Rusko sankce Rusko položí v tom smyslu, že Rusové nebudou mít francouzské sýry, francouzská vína, nebudou mít český křišťál, budou na tom špatně, budou nepokoje v Rusku, svrhnou báťuška cara Putina a my tam rychle dosadíme našeho prozápadního člověka. Takže do půl roku máme vyděláno a ten náš prozápadní nový gasudár v Rusku, v Kremlu, nám půjde na ruku, podepíše nám všechny smlouvy a my se konečně dostaneme na jeho nerostné bohatství. Protože vlastně Napoleon to nedokázal, Lenin to nedokázal, Němci to nedokázali a teďka teda to je čtvrtý pokus na surovinové bohatství. Protože Madame Albrightová prohlásila, že není férové a čestné, aby jedna země měla 80-70% světového bohatství a že by se správně měla podělit s ostatníma. No, Rusové jsou všechno možný, ale jenom nehloupí. Byť to tak vypadá. A oni věděli od toho roku 14,
že vyzbrojou Ukrajinu, že se tam dělají pevnostní linie, že se tam dělají vlastně zákopy, bunkry. V roce 19, co si pamatuju, když jsem maloval tady dům náš, tak se poslouchal videa a podcasty o tom, kolik zbraní jde na Ukrajinu, a že jsem si říkal, proč. Když Koller v roce 2021 říkal, že bude válka na Ukrajině, tak jsem si říkal, proč, kdo by tam šel s kým proti komu bojovat. Jo? No a v roce 2022 se to stalo skutečností. No a díky tomu, že Rusové vlastně vymysleli BRICS, více stáhli jako na Asii a na východ, díky BRICSu si už uzavřeli svůj vlastní svůj vlastní bankovní systém, protože SWIFT, a to nevím, jestli posluchači víte, myslel jsem si, že SWIFT je systém, který je mezinárodní, je nadnárodní, patří jako bankám celkově a banky si pomocí SWIFTu dělají ty platby mezi sebou. Jo, ale to tak není. SWIFT je vlastně americkou soukromou společností a pokud tato společnost rozhodne, že někdo někomu nezaplatí, ruská banka americké, tak jim to prostě vypnou. Což jsem nevěděl. Já jsem si myslel, že to je nadnárodní. Takže si vemte, že jeden americký subjekt ovládá kompletně všechny platby po celém světě a on ještě dokonce ví, kdo komu platí, kdy, za kolik a jak. Rusové si udělali paralelní systém v rámci BRICSu a dlouho se připravovali. Už v tom roce 2008-2009, když byly nějaké ty první sankce na Rusko, tak Rusové neměli vůbec strojírenskou výrobu a zemědělskou výrobu. Oni neměli takový ten střední průmysl. A potom v roce 2008-2009 si udělali strojírenský průmysl a udělali si zemědělství, protože nebyli soběstační. A to z důvodu, že 80% lidí žije ve městech a 20% je pouze venkov a ten venkov nebyl schopen ta města užit. Takže oni natáhali technologie, natáhali strojírenskou výrobu, zařídili se na naprostou samostatnost a teďka jsou svým způsobem neporazitelní. Protože s těma sankcemi počítali. Vznikla vlastně ukrajinská krize, Rusové tam na tu Ukrajinu vletěli a to z toho důvodu, že v prosinci nebo v listopadu 21 a v lednu a únoru 22 Ukrajina, konkrétně Zelenský, prohlásil, že je čas, aby Ukrajina měla svoje vlastní jaderné zbraně. A dokonce už na podzim nebo listopad, prosinec 21 atomoví vědci z Los Alamos byli na Ukrajině si koukat na ty elektrárny jaderné, které vyráběly obohacený uran, aby si je schopný ty elektrárny ten obohacený uran vyrábět. A to byla poslední kapka pro Rusy, aby na tu Ukrajinu vletěli. Pak vlastně zjistili Deep State americký, že to jako žádná sranda není, že nejsou schopni ty Rusy porazit a že prostě do nich celá Evropa cpe zbraně a prachy. Amerika do nich cpe zbraně a prachy a nejsou schopni ty Rusy na té frontě porazit. Jednak je to proto, že Ukrajinců bylo 40 milionů a zůstalo jich tam, odhady se odhadují podle 18-19 milionů. Kvůli jako velmi těžkým podmínkám na Ukrajině, co se týče jako korupce. Údajně jsem četl článek, nevím, co je na tom pravdy, že když jdete do bankomatu, vyberete si v bankomatu peníze, tak za váma jsou 2-3 ostří chlapci a ty vyžadují určitý podíl z toho, že jste se vybrali vy vaše peníze na bankomatu. A mnoho jiného. Zatímco Rusové to pojali prostě jako službu vlasti, tam vyhlásili mobilizaci dobrovolnou, nějakou povinnou, přihlásili se tedy jako obranci a ještě ty Rusové to mají vymyšlené tak, že u nich je profesionální armáda. Takže ten, kdo jde do té armády, tak prostě ví, že tam jako jde bojovat a že může umřít. Do toho se tam dali ty Korejce, což je vlastně jako cizí žoldácká armáda, do toho měli toho PMC Wagner, což jsou vyložený žoldáci za prachy. A ty, co odvedli, tak ty byly 40, 50, 60 kilometrů za frontou v týlu a obhospodařovali útočné jednotky. Ten, kdo samozřejmě chtěl jít jako na linii fronty, mohl, jim nebránili. A teďka nevím, jestli slouží půl roku nebo rok a půl,
oni se vrátí zpátky jako veteráni a teďka on se vrátí zpátky, jde na vysokou školu, je veterán, automaticky ho přijmou. Jde žádost o půjčku na byt, je veterán, automaticky ho přijmou. Jde do práce, je mnoho uchazečů, a vy jste byl na speciální vojenské operaci, vy jste veterán, automaticky ho přijmou. To je jedna věc. A druhá věc je ekonomická. Protože teďka se hodně mluví o tom, že Evropa bude zbrojit. Prostě budeme zbrojit neuvěřitelným způsobem, budeme vyrábět tuny a miliony železa, který bude zabíjet. Co řekla Ursula? Ona řekla, že sice super, ale že musíme dodržet cíle Green Dealu 2030 a že emisní povolenky jsou stále předmětem tématu a že stále platí a ty firmy, co budou dělat zbrojní výrobu, tak si je prostě budou muset kupovat. To je druhá věc. A třetí věc je ta, že pouze zbraňařské firmy budou z toho mít zisky. Jinak civilní sektor zbylý nebo státní sektor z toho vůbec nebude mít zisky. Teďka se chlubí, že nějaký ten Strnad nebo kdo to je, takže prostě má 2 miliardy za loňský rok zisky, ale to je jenom jeden subjekt, jedna firma, tam končí peníze daňových poplatníků. Sice to jsou jako státní zakázky, ale končí tam peníze z daňových poplatníků. A četl jsem někde nějaký elaborát, a teď mě vyloženě neberte za slovo, že když si vezmeme, já nevím, 1000 euro, tak za 1000 euro se v Rusku vyrobí 4 samopaly. V Evropě se za 1000 euro vyrobí 2,5 samopalu. A je to proto, že Rusové neplatí emisní povolenky, nemají Green Deal a ty jejich fabriky na výrobu zbraní jsou státní. A ty pracují třeba se ziskem 5-10%, dejme tomu i kdyby 15%. A ještě se tam stala jedna věc, že ty zbraněřské fabriky vojenské v Rusku potřebovaly mít zaměstnance. Oni je neměli, protože z toho státního sektoru, kdo by šel někam do nějaký smrdlavý továrny pracovat. Tak vojenský komplex v Rusku zvednul mzdy, tím nalákal lidi z civilní sféry. Civilní sféra, aby si ty lidi udržela, tak zvedla mzdy takhle. Takže takhle se to udělalo 2x, 3x. Takže Rusové teďka mají vyšší mzdy, než měli před nějakýma 3-5 lety. A na 1000 euro toho vyrobějí víc, než v Evropě. Protože v Evropě první, co musí koupit, jsou emisní povolenky, splnit Green Deal. A hlavně ty peníze končí, mají zisky, 50-60%, mají ty soukromé fabriky, mají zisky. Takže tím se odčerpává neuvěřitelných peněz, které by teoreticky mohly být jako umořený na ty výrobky. A v tomhle tom chce Evropa jako prostě soutěžit. Jo? To se prostě nedá. A teď se vracíme zpátky k tomu Deep Stateu a k té Evropské unii, která si myslela, že během půl roku sáhnou na ruské vlastně nerostné bohatství. Tak teďka to prostě Deep State jako přihodnotil. A říká, hele, my prostě na to nedosáhneme. Do toho si ještě Anglie podepsala tajnou smlouvu na stole s Ukrajinou, že budou mít jejich nerostné suroviny, logistiku, infrastrukturu a energetický systém pronajatý na 100 let. A mít si to chtějí taky, nevědí, jak bych se k tomu dostali. Tak Deep State vymyslel a říká, hele, tak my tam dáme Trumpa. Trump se domluví jako s Putinem. Uzavřou separátní mír, což znamená, že Rusko, byť jako je to iluzorní, protože Rusko s Amerikou neválčí, tak uzavřeme separátní mír mezi Ruskem a Amerikou. A Amerika jako dobrý kamarád Rusů bude kupovat výrobky, suroviny, zdroje z Ruska. A to je právě tyhle hedžové fondy, které teďka začínají shromažďovat peníze. A teďka co se stane? Rus to prodá Amíkovi, tak jako se to teďka děje s plynem a ropou. Amík se na to dá 600% zisk a prodává to tupým Evropanům, který tleskají, že kupují americký plyn a ropu. A přitom moc dobře všechno vědí podle chemického rozboru, že to je vlastně ruská ropa a ruský plyn. Takže tohle, co jsem tady chtěl prostě ukázat, že když se tam nedostanete plánem A, což je vojenská vlastně invaze do Ruska a svržení režimu,
tak to okamžitě operativně překopete, jdete na plán B, uděláte si ze svého nepřítele po 3 roky, kam jste mu posílali prachy a satelity a nevím co všechno, největšího kamaráda pod sluncem, jenom proto, abyste se dostali k jeho surovinám. A Evropa ještě tak blbá a vylízaná, že odsuzuje Američany a vůbec jim nedochází, že ty Američani právě Evropu odstřihávají od ruských zdrojů a surovin. A pokud Evropa bude chtít, tak bude za to platit nekřesťanské prachy a mýto. Tak, to jsem se rozvášnil. Máte k tomu něco, chlapci? Řekl, co bylo potřeba, můžeme dál. Tohleto. Původně jsem, když jsem ten článek rozkliknul, Starý kontinent, tam, kde slunce zapadá, s podtitulkem Čeká Evropu občanská válka, varování, které už nelze ignorovat. Původně z tyhle scénáře já je moc nemám rád, protože to je furt jako nějaké vyhrožování, nějaký strach, nějaký rozbor situací. Už bychom měli mít asi, Amerika měla 4krát zbankrotovat, a měla být Gesara Nesara a podle věžců už bychom tady měli žrát kobylky a být jenom poušť tady místo Evropy a nevím co všechno. No nicméně jsem ten článek prolít očima, pak jsem se k němu vrátil zpátky a to vám řeknu jenom z jednoho důvodu. Protože je knížka, která se jmenuje Kronika zániku Evropy. Napsal ji Vondruška a on tam vlastně popisuje, jak vlastně islám se dostal k moci v Evropě a jediný, kdo zůstal, bylo vlastně Rusko nedotčeno tím islámem. A když jsem si tam četl v tom článku, který tady jsem vám vlastně dal, co se tam všechno je, a cituji, kolaps důvěry v instituce, dvourychlostní justice, radikalizace islámských komunit, polarizace společnosti, neschopnost elit řešit zásadní problémy. To vše vytváří nebezpečný koktejl, jehož výsledkem je nevyhnutelná erupce násilí. Podobná situace panuje i ve Francii, kde už v roce 2021 varovalo 20 generálů a 1000 vojáků před hrozbou občanské války, pokud stát nezasáhne proti islámským radikálům. Dnes, o 4 roky později, považují mnozí obyčejní Francouzi tuto válku prakticky za vyhnutelnou. On je tam pěkně udělal rozklad vlastně. Proč by se to mělo stát, byť se to tak nezdá, když tam jedete, jsou usměvaví, já nevím co všechno, byť je teďka někdo řekl, že byl ve Francii a že to tam bylo strašný, že ty hlavní ulice byly čisté, ale ty vedlejší ulice prostě neuvěřitelný bordel. A když si potom ten článek přečtete si tam vlastně ty symptomy, jak to tam popsal, tak my v tom vlastně, nebo oni v tom vlastně žijí doteď, nebo oni v tom žijí. Oni tam skutečně jsou. Pak třeba za 30, za 50 let se nás naše děti budou ptát, nebo vnuci. A tati, když vy jste věděli, že to tam takhle máte, takhle a takhle, proč jste proti tomu nezasáhli? Proč jste proti tomu nic neudělali? A co my jim potom jako řekneme? Anglie v podstatě je ta islámská, Francie ta se podle mě drží jen tak na nohou. Ve Švédsku kvete import nezletilých vrahů do Dánska. Četl jsem článek, švédská mafie, to se nedá říct, muslimové ve Švédsku vezmou muslimské nezletilé děti ze Švédska, jedou s těma do Dánska, tam udělají vraždy, ty děti nezletilí, no a vzhledem k tomu, že jsou nezletilí, tak je nikdo nemůže odsoudit a zase se vrátit zpátky do Švédska. Ve Švédsku přestřelky, výbuchy, krádeže, drogy na denním pořádku. Jo, Švédové, výspa demokracie. Bavil jsem se s jedním pánem, který obchoduje se Švédskem a ten říkal před nějakými, já nevím, 3-5 lety, že k němu ten obchodník přijel pán, já nevím, 80 let, ten Švéd, no a říkal, že co tam seděl u toho Čecha, tak se seděl a brečel. A říkal, už se tam prostě nedokážu vrátit. Tam už to už není Švédsko. Takže tady tyhle informace jsou, je to tady popsané, ale nikdo tomu nevěří. Teprve historie řekne, nebo se nás bude ptát, proč jste s tím nic neudělali, když jste to viděli. No, protože jsme tomu nevěřili, že to zajde tak daleko. Ale pozor, to může zajít a nemusí. To neznamená, že se to stane.
protože si moc dobře pamatuju, jak před několika lety vyprávěl, dokonce to vyprávěl i Staněk, jak se začne posunovat změna osy, že se posune jinak pod jiným úhlem osa země, že budou velká zemětřesení, velká tsunami, že už to bude do půl roku a nestalo se nic. Takže nevěřte všemu, co je, protože si stále myslím, že někde kolem nás, někde ve vesmíru, je někdo nebo něco, co nechce, aby jsme takhle dopadli. Ale to neznamená, že my na to budeme bezhlavě spolíhat jenom proto, že to někdo, nějaká jiná entita, ani si nemyslím, že musí být humanoidi, tomu zrovna jako chce. Můj Miri, máš tomu něco? Jo, ještě tady, ještě promiň. Tady teďka Jiří kliknul na ty stránky a cituji, tady vybral pěkný ten odstavec. Když jsem jednomu francouzskému páru pochválil jejich zemi a řekl, že bych tam jednou chtěl žít, odpověděli unisono. Ne, zůstaňte v Maďarsku, tam budete v bezpečí, popisuje Dreher svou osobní zkušenost. Pokud chcete vidět bílou Evropu, jeďte do východní Evropy. Ta je stále bílá. Tak, můj Míre, povídej. No tak, první postřeh je ten, že ta likvidace původních evropských hodnot a tradičních hodnot a těch tradičních států začíná na západě, a to my už jsme tady rozebírali, že se jedná o v podstatě převážně anglosaskou společnost, čili tam má jinou genetiku, jiné charakterové vlastnosti a jiné priority, podle kterých se toto obyvatelstvo převážně statisticky chová. Střední a zejména východní Evropa má převahu slovanského genomu a tady je snaha se udržet, co to teda jde, původních tradičních hodnot, těch skutečných, těch světlých, v podstatě duchovních. A takže i ta devastace je snaha nasunout přes naše politiky i zkrátka do tohoto slovanského prostoru. Já zase pevně doufám, že proces transformace a vzestupu planety, stejně tak jako lidstva, působí přesně protichůdně. A já pevně doufám, že bohužel Západ si užije svoji nesoudnost a malou moudrost a toleranci svých devastujících politiků. A pevně tam doufám, že ten proces, který zkrátka postupuje, nás zastihne tady tu slovanskou východní Evropu v té kondici, že takový úpadek a že by se střílelo na ulicích a znásilňovali děti v temných uličkách a ženy bílé, že zkrátka tady my jako Slované nedopustíme a že jakási zvláštní dělící čára mezi upadajícím západem a jaksi se držícím východem a jednoznačně, co jsem slyšel v ruském prostoru od lidí, kteří tam i dlouhodobě byli, tak Rusko si svých tradičních hodnot velice váží a jsou v podstatě uzákoněny v té, jestli se to říká, ruské ústavě. A taky občas přebírám články, že podobné tendence udržet ochranu tradičních hodnot se dějí v rámci Maďarska a Polska a že křesťanské hodnoty si maďarský parlament odsouhlasil a mají ho v ústavě. Jako ochranu i dětí před neziskovými různými, já nevím, jak to řekl, devastujícími společnosti, které se snaží dostat až do škol a ničit charakter malých dětiček. Takže bohužel my nejsme schopni tady v České republice si takový zákon dát do ústavy. Maďaři ano. Stejně tak ochraňují tradiční hodnoty a své děti i Slováci. A proč my v České republice, proč ne? Taky by mě zajímalo, jestli názoru třeba na to, co teď právě toto téma probíráme, jestli je teda nějaký velký rozdíl v Čechách a na Moravě, a kdybychom udělali statický nějaký sondáž, jak by Moraváci se chtěli držet svých tradičních slovanských hodnot
a samozřejmě i jak by z takové statistiky dopadlo Česko. Mě by to osobně zajímalo. A říkám, mě je prioritní ta transformace a to, že ty energie, které tady proudí, jsou dost silné a že opravdu i to společenské uspořádání světa na úrovni lidské se též mění. A mimo jiné, pomalinku i do mainstreamu se začínají dostávat informace, které byly pouze v doméně alternativy. Můžeme jenom zatleskat. Sice samozřejmě ta cenzura a tu cenzuru v mainstreamu a v Bruselu je obrovský tlak, tak ty zprávy o pochybném původu vakcín, o uměle vytvořeném covidu, o chemtrailu a o jiných agendách, které jsou namířené proti lidstvu, tak i prosakují do mainstreamu. A tady si třeba myslím, že uvidíme, jak ty energie, ty vzestupné budou nadále jako působit na tuto celou planetu. Zase i do toho mainstreamu, i těm lidem, kteří věří bezmezně systému, tak občas tam zaregistrují antisystémovou zprávu a budou muset přemýšlet nad tím, jestli třeba ten svět, ten předkládaný svět před ty upravené brýle, jestli ten svět jako se nechvá úplně jinak. A já říkám, já se těším a říkám, já jsem zastánce transformace a jsem moc rád, že něco takového tady právě teď probíhá, že jsem toho svědkem. A samozřejmě jsou tady dvě volby. Držet se systému a za systém i bojovat za jeho prodloužení jeho života. A nebo je tady druhá volba, budovat společnost, použiju ten termín, který se mi dost líbí, budovat společnost nové doby, jinak řečeno nové země. A to sousloví nová země už mě provází někde od roku možná 2004, když jsem ho možná i dřív na té alternativě, na kterou jsem se taky dostal, taky jsem se nějak probudil z toho systémového spánku do alternativy. A říkám, ten pojem nová země je mi dost blízký. Takže, Libore, za mě zatím vše. Dobře, tak pojďme na další obrázek. Tady je článek o tom, že cosi se nachází pod pyramidami. Aby řekl pravdu, nevím, jestli se tomu dá věřit nebo ne. Protože údajně na to našli v roce 2021-2022 a teprve teďka to zveřejnili s tím, že tam dělali nějaké radarové detekce a na základu těch radarů tam zjistili, že se schovávají nějaké podzemní prostory, celkem hluboké, je to snad 600 metrů do hloubky, pak tam jsou ještě další nějaké struktury, která má každá strana 80 metrů. To prostě neuvěřitelně gigantické stavby. A je mi divné, že to tam nenašel nikdo předtím, pokud tam teda chodili s radarama, a nebo to našli a ututlali to, nebo řekli, že to je příliš velká fantasmagorie a nechali to být. Takže tohleto jsem sem dal proto, že ty z vás, kteří to nevědí, tak jako vyloženě informaci, že i stále na místech, o kterých si myslíme, že jsou naprosto probádána a že víme o všem, tak existují. Nicméně, a teďka nevím, kde jsem se o tom dočetl, že pod pyramidami existují takzvané síně chrámu Amenty. A mně vždycky bylo divné, že když to jako v téhleté legendě je zmiňováno, že tam jsou síně chrámu Amenty, že nikdo z těch archeologů tam nedělal vykopávky, nebo tam nezkoušel radar, nebo tam prostě nějakým způsobem to nezkoumali, jeli něco pod tím. Druhou věcí je to, že to klidně někdo mohl dělat a že to prostě zakázali a řekli, že to prostě sdělovat nesmějí, protože pokud by jim řekli, hele, tam skutečně něco je, tak celá historie lidstva by se musela kompletně překopat, což by v podstatě vládnoucí elity západního světa velice těžce nesly, protože by se zjistilo, že všechno to, co nám doposavat říkají,
tak je výmysl a veškerá chronologie lidstva, dějiny lidstva, historie lidstva by se jen sesypala jako domeček z karet. Takže tohle, co jsem vám sem dal vyloženě jako takovou zajímavost, jsou tam potom, když si rozkliknete ten článek, tak tam jsou potom videa, jsou tam grafické věci, stojí za to si to, pokud vás to zajímá jako informace, tak si to za to stojí přečíst, protože by mě opravdu zajímalo, co tam ve skutečnosti, jak to funguje. Nicméně částečně mě to dává smysl, protože jsou pyramidy generátory energie, tak ta energie se někde musí brát. Oni předtím říkali, že pod pyramidami jsou jeskyně, v těch je voda, Nil z Nilu, a jak ta voda stoupá, klesá, tak piezoelektricky se tam vyrábí jako piezoelektrický náboj, jako někde v nějakých jiných pyramidách nebo lokalitách, což mimo jiné je i pod Karlštejnem. Karlštejn je stejně postavený jako pyramidy na systému jeskyň vody a stoupání, klesání vodní hladiny piezoelektricky nabíjí tu stavbu. Tak jsem si říkal, že se tam jako bere ta energie, tak tolik si... Když se tam bere tak silná energie, když je to napájené vodou, ale ty technologie neznáme, co tam je. A ještě oni tam dokonce tvrdili, že tam jsou i další místnosti v těch pyramidách, které dosud nebyly objeveny. Takže zajímá vás-li to, tak vám to sem dávám jako takovou možnou úvahu. Tak máte k tomu něco kusy? No, tak bych jenom k tomu dodal to, že samozřejmě bylo potřeba to nějak ještě prokázat. Samozřejmě jsou tajné agentury, které pro vyspělé státy tady na světě dělají tajné výzkumy a mají tak pokročilé technologie, ale to bohužel jde jenom do toho jejich temného systému. A je potom vzácné, když těchto pokročilých objevů se něco dostane i veřejnosti, protože veřejnost se o těchto pokročilých věcech nesmí dozvědět, mají to být poslušné, hloupé zvířátka, které si myslí, že jsou výjimečné na planetě Zemi jako jediná nejvyspělejší civilizace v celé galaxii. Takže já jsem rád, že tento objev se aspoň jako takový, i když je zpožděný a dělají to normální věci, s normálními středověkými technologiemi, tak se tam něco dozvěděli, bohu díky. A snad jenom toto, že všechny takové ty filmy, které se snaží u Římčané Egypťany vidět, jak tam otesávají dlátem a kladívkem ty kvádry a posouvají je po nějakých sáních nebo kládách a mají nějaké rampy, aby vůbec ty kvádry umístili do té pyramidy. Takže toto je jednoznačné potvrzení, že pyramidy jsou původem mimozemské stavby pokročilýma technologiemi a ty vyspělé civilizace je stavili proto, aby na tuto planetu přes ty pyramidy zakotvily určité vibrace z vesmíru, které jsou vysoce ty vibrace prospěšné pro lidskou DNA, aby obohacovaly, zesložiťovaly a umožnili růst jak úrovně vědomí, tak i duchovního potenciálu, který zkrátka do toho člověka je vetknut. A že tyto stavby tady něco jako naši kosmický prarodiče pro nás postavili, je to v náš prospěch. A já doufám, že mezi tajnými výzkumy, jako třeba Ameriky, Číny a Rusama a výzkumy, které budou pro veřejnost, se bude za chvilku stírat a bude dovoleno lidstvu, aby se tyto fantastické věci vůbec dozvěděli, aby se konečně do vědomí lidstva vetknul správný pohled na to, jak je lidstvo jako jedné z mnoha obydlených planet součástí nějaké planetární galaktické rady a stejně tak, aby se lidstvo postupně vědomě dozvědělo, jaký je speciální vklad v DNA vložený do každého jednoho skutečného člověka ze skutečnou světlou duší a že ten skrytý potenciál, který byl tady 10 000 let do té DNA lidských původně primátů doplňovat, takže se brzo bude aspoň v některých jedincích a skupinách aktivovat.
A ten fenomén, že žijeme zatím jenom z části, já nevím, jestli to je do 3% DNA, co je jako ukryto, proč ta lidská DNA je tak složitá a proč některé můstky a vazby jsou uměle přerušeny, tak samozřejmě jsou procesy, jak duchovní, tak vnější působení pozitivních energií na planetu, kdy se ten skrytý potenciál v lidských DNA bude znovu aktivovat a pracuje na milí posluchači. Už to začíná a to bude skutečná jízda a znovu zrození lidské civilizace. Moc se na to těším. S Liborem můžeme dál. Dobře, tak pojďme na další obrázek. Tak, pan VK, vedoucí kolotoče z Aeronetu, je mnohdy dotazován na různé uskupení mezi Židy, na jejich různé frakce, na to, kdo komu vládne, kdo je Dům Sion, kdo je Chabad Lubavič, kdo to jsou sionisti a takovéhle věci. A on slíbil, že na Velikonoce udělá samostatný pořad, kde tohle nějakým způsobem vysvětlí. Pořad udělal, vysvětlil, je to 2hodinový pořad, kdy první hodinu vysvětluje, druhou hodinu jsou telefonické dotazy posluchačů a je to teda opravdu jako silná káva. Ty, co máte spokojený život a nechcete ten život si nějakým způsobem jako rozhodit, tak to neposlouchejte, protože tam pěkně popisuje náš současný systém otroctví, což si mimo jiné teda kladu taky, jaký to má smysl chodit jako do práce pondělí, pátek, když vezmeme cestu do práce z práce, tak jste 10 hodin denně jste v práci. No, vemte si, že máte 8hodinovou pracovní dobu, k tomu půl hodiny v obědu, no, takže 8,5, no, k tomu nějaká doprava, jste na 9,5, na 10 hodinách. Takže 10 hodin denně jste někde, abyste pro někoho někde dělali zisk. A jste tam hlavně proto, aby vás nenapadly někde nějaké jiné myšlenky a nepřemýšleli, proč tomu taky. A lidi to budou jako naprosto automaticky, že prostě do té práce chodit musí. Pak dostanete mzdu, tu vám zdaněj, no a kupujete si za to různé výrobky, které jsou zdaněny také, no a pak ještě platíte daň z nemovitosti a různé takovéhle věci. Takže pokud někdo chcete hezké vysvětlení i tomu, proč teďka v současné situaci se najednou Trump dostal k moci, jak to, že najednou s Ruskem sepisuje separátní mír, proč je to možné, proč nikdo v Americe neřve, proč Trump mohl být bez problémů zvolen, tak doporučuji si tu první hodinu poslechnout. Pěkně vysvětluje, pěkně to tam vlastně jako rozkrývá a tam si uvědomíte, že ty naše životy, to je v podstatě směšná záležitost, protože jak ty různé frakce těch sionistů nebo židů, ale teď pozor, ne židovský národ, to jsou lidi jako my, které mají stejné problémy jako my a nerozhodují o ničem. Tak si udělají, tak oni pak řeknou nějakým Fialům nebo nějakým prezidentům, kteří jsou generálové, co mají udělat a ty to prostě jenom udělají, protože jinak by skončili v lepším případě na Krchově a v horším případě by se jim nějakou dlouhou dobu věnovali. Takže pouze odkaz na ten program doporučuji, pokud budete chtít si ho poslechnout, je to tam pěkně vysvětlené. Tak pokud tomu nic kluci nemáte, tak můžeme jít dál. Tohle to vás zajisté pobaví, protože občas takhle slyšíte, kdyby došlo k blackoutu. Myslím, že v roce 2022-2023 Rakousko určitě, Švédsko taky, Německo taky vydalo doporučení, co byste měli mít doma za zásoby na minimálně nebo tak nějak na zásoby v období 14 dnů. Tam byly vyjmenované nějaké věci a Česká republika, protože je nejlepší z nejlepších,
vydala zásoby na 3 dny. A teďka ještě řekla, že když je někde nějaká živelná katastrofa, živelná událost, něco prostě přírodního, tak byste měli mít doma jídlo, pití, zásoby léků na 3 dny. No jo, jenže ten, kdo tohle prohlášení vydával a četl ho ze staré příručky civilní ochrany, tak si neuvědomil, že pokud je živelná katastrofa, živelná událost přírodního rázu, tak první, co je, že ty lidi se snaží dostat pryč, včetně záchranných složek, které tam přijedou, ty lidi vezmou, nahážou to do aut a odvezou to pryč. Nikdo nezůstává na místě povodní, zemětřesení, sesuvy půdy, tsunami a nevím co všechno. Ne. Na místě se zůstává pouze po jaderném výbuchu. Protože po jaderném výbuchu jsou nejhorší 3-4 dny. Tam je největší radiace. Pak ta radiace klesá. Jak? Nevím, nikdy jsem se na to nekoukal. Takže Česká republika, protože ta ví úplně všechno, je skvěle připravená na válku s nepřítelem jaderného rozsahu, jak řekl Řehka, tak ty lidem řekli, helete, my počítáme s tím, že bude jádro, že bude válka, nejhorší jsou 3-4 dny po výbuchu, tak my vám teda jako řekneme dobře, bude živelná katastrofa, bude přírodní událost, tak si vemte jídlo na 3-4 dny a vůbec nepřemýšlejte o tom, že pro vás někdo někam pojede. A v rámci tohohle z toho těch příprav se vždycky jako říká blackout. Dokonce o něm mluvil i Václav Cílek, že když byl ve Slovinsku před několika lety blackout, tak nejhorší, když pomineme nemocnice, že se jim nenahodily generátory nebo že měli málo paliva, tak nejhorší na tom byly krávy, které měly plná vemena mléka a nikdo je nebyl schopen dojit a ty krávy zemřely. A teď to, o čem se psalo, se stalo skutečností. Ve Španělsku tam svítí sluníčko skoro pořád. Je to taková hezká země, ona celé Španělsko je 700 metrů nad mořem. Tak tam se stalo to, že svítilo sluníčko víc, než se předpokládalo. A výpadku ve skutečnosti došlo v důsledku rostoucího solárního příkonu do španělské sítě, který přesáhl 100% poptávaného odběru síti. A oni ho neodpojili, tu síť, protože v roce 21 nebo 22 Česká republika byla během ledna až dubna, a teďka nevím, který rok, ale myslím, že to byl rok 21, byla během ledna až dubna 3krát před blackoutem, protože zrovna někde foukalo, svítilo. A z Němci totiž elektřinu ze severního Německa z moře do toho jižního Německa pod náma do Bavorska posílají přes Českou republiku. A oni tam toho začali posílat moc, protože jim na severu svítilo a foukalo víc, než se čekalo. Tak Česká republika byla před blackoutem, což se samozřejmě nikde nedočtete. A myslím, že rok nebo 2 potom nebo ty sítě, nebo ty firmy, co mají na starosti ty rozvodné sítě, tak údajně nainstalovali cosi, co vlastně má tomu blackoutu zabránit, že snad odpojejí ty dráty, nebo vlastně se s tím stane něco, že tenhle vlastně náhlý příkon k nám nepřijde. A teďka teda, protože to nedokážu říct svými slovy, tak to budu číst. Proč k tomu došlo? Dostáváme se k hlavní příčině blackoutu a to jsou evropské směrnice. Všechny evropské fotovoltaiky jsou totiž vybudovány na základě dotačních titulů a rámců. Součástí podmínek je tzv. Udržitelnost, kdy nelze tyto elektrárny odpojit bez souhlasu majitele a bez porušení dotačních smluv. Smlouvy to totiž neumožňují. Centrální regulátor tak nemůže některé vybrané soláry diskriminačně vypnout, protože by z toho byly žaloby, že někomu byla fotovoltaika vypnuta a jinému nebyla. Nikdo teď nechce přiznat, že blackout nastal jen proto, že nikdo neměl odvahu riskovat žaloby investorů k Evropské komisi za odpojování jejich elektráren v půlce dne, kdy slunce nejvíce praží, a to znamená, že vlastníkům fotovoltaiky to vydělává největší peníze. Pokud by to regulátoři udělali
a odpojili by fotovoltaiky jednou, udělali by to i po druhé, po zítří a potom na pořád. Za blackoutem stojí bruselská byrokracie a ochrana vlastníků fotovoltaických elektráren, kterým se nesmí odpojovat jejich elektrárny ze sítě. V lednu dokonce vyšel na mainstreamu článek o tom, že v Česku mají vyrůst obří fény na spalování přebytečné elektrické energie z obnovitelných zdrojů, protože zkrátka odborníci vědí, že fotovoltaiky a větrné elektrárny postavené s eurodotací nelze nárazově během dne odpojovat. Takže je potřeba postavit takzvané jalové spalovače, což jsou elektrické spotřebiče na spalování přebytečného okamžitého elektrického příkonu v národní síti. Majitelé fotovoltaických elektráren a větrníků tak budou spokojeni. Budou inkasovat zisky ze všeho i za jalovou produkci. My všichni to zaplatíme, ale to si vyrobí navíc, to se spálí v jalových spalovačích. Prostě vítejte v Eurosojuzu, kde zítra již znamená včera. V roce 2023 v Německu foukalo a svítilo tolik, že podniky dostali příkaz přes víkend zapnout svoje stroje a dostávali od těch energetických firem peníze za to, že pouštěli stroje na prázdno, aby se umořila elektřina. Tak si vemte, že oni vědí, že přijde blackout. Oni vědí, že to lze udělat tím, že je odpojíme. Ale oni vědí, že to udělat nelze, protože by je někdo žaloval, že proč je odpojili, když vydělávali nejvíc. Vítejte ve světě emisních povolenek a fotovoltaických nesmyslů. Tak a teďka navážu na ten článek, že Evropa je kousek od občanské války. Jak si tak asi myslíte, že dlouho tohle může vydržet? Tak to jsem tady dal takovou perličku, která mě teda opravdu pobavila. Netuším, co bych dělal, kdyby blackout nebyl. Netuším, jak dlouho by to opravili nebo neopravili. Ale takovýhle nesmysl se nestane ani v banánové republice. Tohle, co se může stát pouze u nás. Tak, máte tomu něco, chlapci? Tak já bych tomu jenom doplnil to, že je to o českém národu, o každém jednom člověku a o nějaké základní rozsahu vědomosti a znalostí. Já si to potom rozvedu, až tam budu mít článek o zrušení školních osnov a postupné polistopadové vlády postupně snižují obsah odborného učiva na odborných školách. No a když se vrátím tady k tomu, co tady říkal Libor, no tak bohužel po listopadu schopnost lidí se orientovat v odborných věcech se snižuje už tím, že se omezují učební látka. To je průser, obrovský průser. Druhá věc je, že my jako občané bychom měli v tom veřejném prostoru od našich odborníků, kteří vstupují buď do těch různých mediálních kanálů, včetně České televize a rozhlasu, vyžadovat, aby nám podávali přesné a pravdivé informace a srozumitelné na úrovni, dejme tomu, průměrného nějakého vzdělání. Ale ta kvalita těch odborných informací bychom jako občané měli požadovat. A politici by se neměli vymlouvat, je zvláštní, jaká je teď speciální řeč politiků, oni fakt mají perfektní školení. A kdybych to mohl být, tak ten okamžik bych toho politika vypnul přímo v tom studiu. Bych řekl, manipulujete ze slovy, neodpovídáte konkrétní a kvalitní odpovědi, nemáte v tom studiu co dělat, měli byste odejít. Ale tak daleko ještě v rámci transformace nejsme. Měli bychom vyžadovat teda od lidí, kteří do veřejného prostoru vstupují a předávají informace, za první, aby nemanipulovali ze slovy, to je ten sociální inženýring a debilizace obyvatelstva, tak aby to nedělali. A za druhé, aby se nezneužívaly odborné informace a podávaly se odborné informace jako odborné, nikoliv jako probruselsky upravované a statistiky upravované, což taky by se nemělo. Ale říkám, já jenom předpokládám, že ten proces běží
a že za chvilku ta dezinformace v tom veřejném prostoru bude tak obrovská, že i obyčejný člověk začne vnímat, že něco je velmi špatně a začne uvažovat a chovat se jinak. Takže já bych to jenom vrátil zase do toho veřejného prostoru, předávání kvalitních technických informací srozumitelných pro běžného člověka, aby se mluvilo pravdivě, že uhelné jaderné elektrárny, které stabilně dodávají výkon do rozvodové sítě, nezávisle na tom, na počasí, na foukání a svítění sluníčko, tak já jsem mimo jiné elektroinženýr a studoval jsem silnou proudu elektrotechniku, takže v tomto oboru jsem v podstatě částečný odborník, protože jsem to studoval. Takže oporou energetické sítě jsou dostatečné a kvalitní na počasí nezávislé zdroje elektrické energie. Ty se můžou doplňovat těmi energiemi zdroji, které jsou závislé na foukání větru nebo na svítění sluníčka. A pokud v Bruselu nemáme správné odborníky, ale neodborníky a ničí naši přenosnou elektrickou soustavu, a doufám, že zase v rámci transformace nedojde k tomu, aby z českého jako rozvodného systému byly vypínány stabilní silné zdroje nezávisle na počasí, které dodávají velké výkony a nebyly tu po hlavě nahrazeny těmi zdroji energie, které jsou závislé na to, jestli projde obláček před sluníčkem nebo ne a jestli se větříček dovolí zafoukat nebo nedovolí zafoukat. Říkám, jako inženýr mě to hlava nebere, že takhle mohli Španělé si nechat rozložit, destabilizovat svoji rozvodnou síť. Mě to hlava nebere. Říkám, já jsem z sboru, takže opravdu vím, o čem mluvím. Takže asi za mě to jsem měl pocit k tomu říct, jo, Libore? Ano. Já bych měl tomu taky něco. No, povědej. Jak jsi tady koukal, ty jsi spojoval tam tady ten článek s tím o té občanské válce a mě napadlo, že jsem mě tak jakoby fantazii, mě se mi to spojilo právě s tím článkem ohledně těch pyramid, poněvadž co tady chybí, tady samozřejmě chybí nějaký baterie v té síti, aby se to mohlo, aby to tady jakoby fungovalo jakoby lépe, bez chyb. Tak mě napadlo, jestli náhodou nejsou ty oválné místnosti dole plný vody prostě baterie. Ale to jen takový fantazie, jenom jako pro našponování těch mozkových závitů. A pak mě samozřejmě, proč se to tady takhle děje a to samozřejmě potom mě napadá konspirační důvod, že jo, aby jako zase si zvykli, že elektrika není a vlastně se potom omluvilo už dopředu něco, co potom bude vlastně neomluvitelný, co teďka je neomluvitelný. Ale to je ten konspirační pohled. Mně se spíš líbí ten sci-fi, ten fantasy, jestli to nejsou náhodou baterie pod tíma, protože oni ty pyramidy, jsem viděl nějakou fotku, že vysílají z toho nějaký paprsek, že to měli signál do vesmíru, jestli to je maják, něco takového, taky nějaký ty protony, že to vysílá, nebo to. Takže to je takový fantazí nápad z článku, co se dneska Libor přines, takže to je jenom za mě trochu vsuvka. Tak Mojmír, je to tvoje. No a děj se, to nebudeme radši rozebírat, protože neznáme přesně tuto mimozemskou technologii a předpokládám, že volná energie se používala jinak a otázka je, co je v těch podzemních prostorech, kterými ty dlouhé šachty, které jsou kolmé, do těch 648 metrů, tak tam jsou nějaké až 80 metrů rozhledlé prostory, kde se něco nachází. Takže zatím nevíme dodatečné informace, takže bych to zatím tak ponechal, že ty informace snad doběhnou a se zveřejní a budeme chytřejší, protože jako pyramidy, to, co je na povrchu, jsou záříček, které jsou pomocí těch speciálních bočních šaket napojeny na důležitá hvězdná souhvězdí, která souvisí s dvěma funkcemi. Přijímání speciálních vysokovibračních kódů z těchto hvězdných systémů směrem na Zemi a vyzáření pro planetu Zemi, čili to ovlivňuje
pozitivně DNA lidských bytostí. A další věc, měly pyramidy fungovat pro dalekou kosmickou komunikaci na dálku, jo, do těch domovských planet, kde jsou jednotlivé ty civilizace, které udělali významný vklad a podílí se na urychlení vývoje lidské společnosti. To, co je pod tím, bych typoval, že je technologie k jinému účelu. Ale říkám, zatím chybí informace, takže bych to tak ponechal. A teď bych, Jirko, prosím tě poprosil za ten 9. snímek, co měl ještě jako Libor, dát teda to, co se týká toho debatního pořadu kolem prezidentských voleb v Rumunsku. Jo, jestli to tam můžeš načíst ten článeček přes ten odkaz. A já řeknu, stalo se něco pro mě, když já mám rád tu transformaci, tak to jenom vysvětlím. A kdo úplně jako tu politiku a tu rumunskou předprezidentskou nesleduje, tak tam proběhly asi před měsícem, typuju měsícem a půl, první kolo měl jako prezidentských voleb a nezávislý kandidát na prezidenta Georgescu měl tak vysoké preference, tak za první byl pronárodní, měl pronárodní program a měl i částečnou podporu jako Ruska. Přiklonit se k Rusku, nikoli spolupracovat s Ruskem, nikoli se nenechat likvidovat a vykrádat Západem. No a takže Brusel přikázal skrze tajné služby, že se musel rumunský soud ústavní rozhodnout, že kvůli něčemu bylo zakázáno Georgescovi kandidovat na prezidenta. Takže byl postaven za tuto pronárodní stranu náhradní kandidát George Simeon. A teď už směřuju k tomu fenomenálnímu článku. A to jestli tady poprosím, tak děkuju, že to už Jirka pouští to video. A tento náhradní takzvaný kandidát napochodoval na televizní prezidentskou debatu a vydukoval s výbušným prohlášením a nakonec odkráčel středem toho pořadu, toho pódia za svými voliči jako do ulic. A když to řeknu ještě přesně, co se stalo na začátku tohoto debatního pořadu, tak Simeon totiž na debatu dorazil s kyticí květin, které předal své protikandidátce a znovu konstatoval před těmi kamerami, že zrušení původních prezidentských voleb bylo nezákonné a že nevidí důvod, proč by na této televizní debatě měl trávit svůj nějaký čas. A že raději bude hovořit přímo v ulicích se svými spoluobčany a odkráčel středem ze studia. A prosím vás, když já mám rád tu transformaci, která je pro mě srdeční záležitost, tak prosím vás, toto byl antisystémový světelný krok. Toto byl politik s velkým P, protože věděl, že ta debata je systémová, že tam bude se tí očerňovat, nepodložené urážky a tak dále. A on řekl, že teda se této debaty necítí být hoden účastnit, řekl důvody, předal tam tu kytici té své nejsilnější protikandidátce a hrdě z tohoto pořadu před živým vysíláním kamerami odešel. Toto všechno je. Najdete na internetu, vidíte i to video. Představte si, kdyby se toto stalo v českém prostoru a kdyby hrdě nějaký pronárodní kandidát řekl, že nemá smysl se tady těmi systémovými kandidáty vůbec bavit, protože jsou systémoví, protože budou slibovat a stejně své sliby nesplní a nejsou to svobodné bytosti, protože za nimi stojí další temné agendy a agentury. A tento nezávislý český kandidát by hrdě z českého studia, buď z české televize nebo jiné komerční televize, odkráčel, protože by věděl, že tady vůbec si to nesvítí a je tady samá temnota a manipulace, dezinformace, slibování a neplnění svých slibů. Za mě to je bomba. Jsem moc rád, že mě tento článek
neunikl, že jsem si ho všiml a že jsem ho ještě stihl teď dodatečně zařadit do dnešního vysílání. A i to video, jo, pokud se díváte jako posluchači na náš videostream, tak to video tam jste mohli vidět. A toto je, prosím vás, toto je antisystémový politik. Takhle se chová člověk, který je ve světle, nikoli v systému, zmanipulovaná loutka. A jsem moc rád, že důkazy o tom, že se lidi mění, že i lidi do vysokých funkcí můžou být protlačený za světlo, že se to tak může stát, že to je už na spadnutí, aby se to tak dělo normálně. Abychom si i tady v Čechách na Moravě zasloužili takového pronárodního politika, prezidenta, jako je pan Orbán, anebo Robert Fico. Tak to už jsou takové důkazy, takové první vlaštovky, sice ne už je úplně ideální, ale už výrazné změny, které máme tady v blízkosti našich sousedů, sousedních států. Tak prosím vás, kdo se mnou tleská, tak jenom tleskejte. Takže Libore, jestli máš nějaký postřeh, předávám. Mojmíre nemám, můžeš pokračovat dál. Dobře, takže teď půjdeme na pár článečků, které jsem zase upřednostnil za sebe. A ten první je z takzvané koncepce sociální bezpečnosti. Je to takový zajímavý systém, který popisuje, co se děje ve společnosti, jak je společnost řízená, co to jsou velké sociální supersystémy, jaké řídící vlivy na ty národy, velké skupiny lidí, státy vlastně působí. A to je ta koncepční znalost a chápání, chápat, co se vlastně tady v tom veřejném prostoru s lidstvem děje, jak ta manipulace je záměrná, vysoce propracovaná a stejně tak, jak působí světlé síly, které se snaží tuto agendu prosvětlit a převést nebo přetransformovat do agendy, kdy lidstvo bude řízeno světlými silami. A tady konkrétně bych rád zmínil z hlediska, použiju ten dar rozlišování, či rozlišování mezi dobrem a zlem, mezi dobrou a špatnou volbou. Ten trenažer tady na Zemi je výživný v tom, že pro nás ty volby, když máme možnost volit, vezmout si roušku nebo ji odmítnout. Nechat se špilovat nebo odmítnout špilování. Nechat se navakcinovat nebo odmítnout vakcinování. Odmítnout lockdowny, přijmout lockdowny. Takže ty volby byť méně nebo více závažně provádíme v podstatě každý den a těch voleb je desítek různé závažnosti. A ten fenomén je v tom, že při většině voleb nám vystartují emoce. A ani si většinou neuvědomíme, že uděláme špatnou volbu, protože vystartovala negativní emoce, nejčastěji zvaná strach. A když se vrátím tady k tomu pohledu té koncepce sociální bezpečnosti, tak tady se říká, že dar správně rozlišovat mezi dobrem a zlem je darem od Boha a není v moci člověka. Čili tady se říká, že když člověk splní určitou sadu morálních a etických hodnot, tak je Bohem umožněno tomuto člověku správně rozlišovat mezi dobrem a zlem a činit tak konstruktivně pozitivní rozhodnutí, které vylepšují kvalitu života. Pokud se člověk padá do zvířecí říše, rezignuje na etiku a mravnost, vysmívá se duchovním záležitostem, nevěří na stvořitele, na vyšší spravedlnost, nebo dokonce se řídí přízemním konzumním životem a živočišnými vášněmi, tak klesá jeho mravnost a etika do dost nízkých úrovní. A aby fungoval efekt vývoje lidstva, tak je ten dar rozlišování takovéhle bytosti v deevoluci postupně stvořitelem odebírán, ten dar rozlišovat dobro a zlo, a člověk se dostává do žalostných životních podmínek. To by mělo zase zabezpečit,
ten nápravný mechanismus, protože pokud někdo se začne chovat destruktivně proti harmonii celého stvoření, začne ten základní řád celého stvoření porušovat, tak musí být zabezpečený nápravní mechanismy. A ten nápravný mechanismus je vstupování do čím dál horších životních podmínek. A to v určitý okamžik záleží zase na vyspělosti a moudrosti dané duše, nastartuje schopnost někde tento svůj úpadek zastavit a rozhodnout se, že je potřeba se navrátit k původním etickým a mravním hodnotám, k duchovním hodnotám, v podstatě k Bohu neboli ke stvořiteli. A zase ten dár rozlišování mezi světlem a temnotou bude znovu obnovován. A teď zase spějeme k tomu, proč tolik lidí se nechalo různě poškodit tímto systémem. Nechci teď jmenovat jednotlivé silné devastační rozhodnutí, které byla společnost v současných třeba 20 letech nebo polistopadových letech vystavena. A ten mechanismus fakt funguje. Samozřejmě, kdybychom se bavili o tomto daru rozlišování z čistě duchovního hlediska, tak bychom zase ten mechanismus pojmenovali trochu jinak. Já teď použiju ten popis té koncepce sociální bezpečnosti a tím, že schopnost rozlišovat, co je dobré a zlé, závisí na kvalitě samotného člověka. Pro mě to je fenomén, mi se to líbí, já to zatím ponechám v této úrovni té koncepce sociální bezpečnosti a když by byla potřeba k tomu ještě něco říct nebo dovysvětlit, tak určitě, pokud máme teď živý pořad, tak můžou se posluchači zapojit. Takže, Libore, zase přenechám k tobě, jestli ten fenomén dar rozlišování kolem tebe proběhl v nějaké... Zatím žádné, ale zase se vrátím k tomu, čemu jsme už několikrát vlastně jako tady zmínili, a to, že dle našeho soudu pouze 20% bytostí na Zemi je vědoucích, nebo takhle jako v bílé civilizaci je 20% vědoucích a těch 80% prostě nějak žije nějakým systémem zapni, vypni, světlo, tma, jo, hlad, jídlo, a od těch se jako nedá očekávat zázraky, protože to jsou ty poctiví otroci, ty plné včeličky toho systému. Takže můj míry nemám. Dobře, děkuji. Takže pojďme na další příspěvek. Tento je převzat, já to tak samozřejmě přečtu. Depopulace, já to budu teda číst, je to slovenský příspěvek, budu to číst v češtině, protože to pro mě teď jednodušší. Depopulace pokračuje, na Slovensku se rodí čím dále, tím méně dětí. Statistiky ukazují, že mRNA vakcíny fungují a mají v rámci liberální propagované agentury velkého resetu zelené změny, které jsou součástí, a to je depopulace. Je tady tabulka, která je ze Statistického úřadu Slovenské republiky a je to od roku 1993 do roku asi přibližně 2000, skoro 24. A jsou tady dvě křivky. Modrá znamená živě narozené a přeživší děti a červená čára znamená počet zemřelých, jo, na Slovensku. A začíná to rokem 1993, ta statistika, a mimo jiné od tohoto roku, směrem k roku, já to řeknu konkrétně, jo, pokud se nedíváte přímo na ten graf, od roku 1993 do roku 2002 prudce klesá počet živě narozených dětí. Jenom připomenu, kdybychom to vzali do fungujících vlád, do toho období, které byly, já teda předpokládám mimo jiné, že charakter té křivky pro Slovensko bude obdobný pro Českou republiku, byť máme samozřejmě jenom asi dvojnásobný počet obyvatel. Tak co se stalo v roce 1993? Takže prosím vás, byla takzvaná druhá polistopadová vláda,
A první vláda, kterou vedl Václav Klaus, ten ji vedl od roku 92 do roku 98. A tak co je zajímavé, takže během prvního začátku období vlády Klause byla rozdělena Česká a Slovenská republika. V roce 93, konkrétně 1. ledna. A tato statistika začíná právě rokem 93, čili když Slovensko logicky bylo vlastním samostatným státem, tak od tohoto tady počítají tuto znázorněnou statistiku. A teď je zvláštní, že pokud budeme mluvit formou čísel, které se samozřejmě manipulátoři umí manipulovat s číslema, ale my to tady nejsme, abychom manipulovali za statistikama, ale abychom používali správné statistiky a správně interpretovali. Takže od roku 1993 do roku 2002 klesla porodnost na Slovensku ze 73 000 na asi 50 000. To znamená, o 20 000 dětí se rodilo méně. Takže můžeme tleskat. První 2, 3 polistopadové vlády zajistily na Slovensku výrazný pokles rodění živých dětí. Pak, co je dále na této křivce zajímavé, rok 2020 a 2021, kdy se zase je zajímavý vysoký nárůst tady červené čáry, která znázorňuje úmrtnost obyvatelstva. Takže během covidové doby a začátkem očkování přibližně před to období bylo úmrtnost asi 54 000 obyvatel za rok, tak během špičky v roce 2021 to bylo 73 000 obyvatel umřelo. A je zvláštní, po období covidových 2 let najednou červená křivka úmrtnosti je větší než počet nově narozených dětí. Jinak řečeno, covidové vlády dokázaly to, že trend, kdy byl neustále do té doby počet živě narozených dětí byl vyšší než úmrtnost, tak během covidu a po covidu je úmrtnost větší než počet nově narozených dětí. Takže tleskejme polistopadovým vládám, které v prvních 10 let výrazně dokázaly snížit rození živých obyvatel a po covidové době umírá víc lidí, než se rodí. Takže tleskejme, toto je výsledek polistopadových vlád, řečích čísel, statistik a tohoto grafu. A samozřejmě, kdo se nedívá na tuto tabulku, tak bude v archivu, to Jirka dělá, to jsou moc rád, celý PDF dokument přiložen, včetně odkazu na daný článek a na samozřejmě mnohem víc údajů, které k této statistice v tom článku je. A to, co bylo potřeba z tohoto jednoduchého grafu, kde je červená a modrá čára, bylo potřeba komentovat, tak to se mi teď podařilo. A můžeme přemýšlet nad tím, jak je možné, že v rámci takzvané, že nám říkají, že se zvyšuje životní úroveň, tak by přece v rámci zvyšování životní úrovně mělo být jednodušší pro rodiče rodit děti a vychovat je do fungující, moudré, dospělé bytosti. Toto se opravdu neděje. Takže Libore, to bylo to, co se mi podařilo z toho grafu vyčíst, co jsem potřeboval říct, jestli máš k tomu nějakou doplňující věc ještě připojit. Já bych měl jenom, co psali na Seznamu před pár měsícema přesně na tohle téma tady na českých statistikách.
Ano, a zase se nic neděje, prostě ženy upřednostňují kariéru a tak, to je prostě normální, že jo. Takže to je jenom pohled mainstreamu, to vysvětlení na tyto jasný data, čísla, který, no nechci říct, že nelžou, ale víme, jak je to, ale tak i tak je to dost. Takže Libore, jestli... Nemám k tomu komentář. Dobře, takže můžeme jít dál. Další článek bude též zajímavý. Demontáž původního efektivního školství. Takže, co dělají polistopadové vlády s naším školním systémem? A já jsem rád, že pořád můžu říct, že jsem byl vychován v socialistickém systému, kde fungovaly školní osnovy a v těch osnovách bylo zadefinováno množství odborných vlastností a informací a zručností, které se mělo předávat žákům, zejména v rámci odborných předmětů a odborných škol. A teď je takový fenomén. Za vlády ministryně Buskové, což by měl být rok 2000, no, mám to tady, co jsem tady dopsal, 2025, jako v pořadí 6. ministryně školství a mládeže a tělovýchovy České republiky v době předsedy vlády Vladimíra Špidly. Takže paní Judr, a zkrátka paní ministryně Petra Busková prosadila v roce 2005 reformu, kdy byly zrušeny tyto osnovy, které definovaly množství odborných informací, které se měly vyučovat a předávat, a byly nahrazeny takzvanými rámcovými vzdělávacími programy. Když potom Česká školní inspekce dělá u dětí po opuštění 9. třídy průzkum, kolik odborností tyto děti mají a jsou schopni vlastně řešit různé úkoly a úlohy, tak se zjistilo, že po reformě a přijítí na rámcové vzdělávací programy těmto dětem jsou předáváno tak přibližně 55 až jenom 60% toho, co zažili děti, které byly ještě učeny podle učebních osnov. Takže co tohle reforma znamenala? Téměř na minimálně o 1/3 snížila schopnost přenosu kvalitních technických informací směrem k dětem. Proč by tato školní reforma měla za úkol snížit kvalitu vyučování dětí, schopnost vyznat se v odborných pojmech, v odborných principech, a proč by děti měly o 1/3 zhloupnout než jejich rodiče? Takže je to reforma nebo dereforma? Vylepšení školního systému nebo devastace školního systému? A aby to nebylo úplně všechno, tak údajně se chystá po 20 letech od paní Buskové další školní reforma. Takže první experiment se zavedením rámcových vzdělávacích programů bude zaveden vzdělávací systém s cílem vzdělávat lidi podle kompetencí. Možná odborníci v rámci školství a rodiče by měli zastříhat ušima, co to můžou být kompetence, co se pod tím vlastně skrývá. A vypadá to tak, že na alternativě články, které si tohoto tématu z té současné reformy nebo té snahy, že z toho vyplývá, že množství kvalitních a technických informací, které se přidají dětem, se opět sníží. Takže bych se zeptal, proč by se mělo snižovat rozsah kvalitních technických informací, podle kterých děti jsou schopny řešit svůj život a nebo být kvalitně fungovat v nějakém technickém oboru. Takže další varovný výkřik proti co jsou ve školství a pro ty, kteří mají své děti ve školním systému.
A poněvadž mě to zaujalo, tak mám i lidi, které jsou mě blízké a známé, tak a učí na středoškolském vzdělávacím systému, tak jsem se pro jistotu zeptal přímo učitelky, co o tom ví. Tak v podstatě všechno, co je v tomto článku, a já ještě zmíním, že k tomto článku je přiloženo video Michala Semína a vlastně ten text, který jsem teď použil, je vlastně z tohoto videa. V tom videu on, já si myslím, necelých 30 minut je těch informací víc, takže samozřejmě odkaz budete mít v přiloženém PDF podkladech. No ta kamarádka mě potvrdila, že tu dobu zažila, kdy byly ministerstvem školství nařízeno vypracovat ty rámcové vzdělávací programy a ona za svůj obor technický, nebudu to rozvádět dál, měla vypracovat ty rámcové vzdělávací osnovy. A že tam byla nasaděna nízká laťka, že tam nepožadovali tolik technických informací. A poněvadž daná kamarádka je učitelka s velkým U, které si vysoce vážím, tak se snažila i do těch, který za ten svůj vyučovací obor měla vypracovat ty rámcové vzdělávací programy, tak se tam snažila vsunout co nejvíc i těch technických věcí toho jejího předmětu. Ředitel se ptal, že to mohla udělat ty rámcové vzdělávací programy jednodušší, že by té vyhlášce nařízení by to vyhovělo. A ona si obhájila, že si nedokáže představit, že by těm dětem ty témata v tom odborném předmětu vůbec nevykládala a nevysvětlila, jenom tím, že by to nařídilo ministerstvo školství. A poněvadž ona si za svůj předmět ty rámcové vzdělávací programy zpracovávala, tak tam většinu těch důležitých technických věcí ponechala. Byť nemusela, ale ponechala. Já jsem se ptal, jak to dělala jejich kolegové a kolegyně z jiných oborů té střední školy. Ona řekla, no většina bezmyšlenkovitě vyplnila ty nové rámcové vzdělávací programy a dala tomu nezbytné, co ta nová školní reforma požadovala. No tak já jsem měl pocit, že bych plakal. Ty lidi bezmyšlenkovitě to splnili a snížili kvalitu těch svých jednotlivých předmětů na tu nižší požadovanou úroveň, která byla to reformou nařízena. Takže, tak já už jsem srdíčku za tuto reformu i za tu druhou, která se teď plánuje uronil. A teď je otázka, co s tím dál. Takže, Libore, a teď bych potřeboval opravdu s tím pomoct, protože ty máš přímo děti v rámci školního systému vzdělávacího, jestli si něco zvláštního zaregistroval, nebo jestli si o tom přemýšlel, anebo jestli ti to jedno. Je to úplně hůř, já jsem v dítě Matrixu a strašně rád žiju konzolním způsobem života. Kdo se ovládá lépe? Člověk, národ, společnost, která ví, je znalá, orientuje se, má srovnání, pamatuje si. A nebo ty, co se řekne v rádiu, v televizi nebo na mobilu, na nějakém Instagramu a oni podle toho se chovají. To je velmi jednoduché. To je velmi jednoduché, Vojmíre. A nehledě na to, že naše bílá civilizace si žije v neuvěřitelném přepichu a luxusu, tak ona pouze přivítá, že budou muset dělat něco méně a méně a budou žít více a více v tom luxusu a v tom přepichu, že jim zbyde víc času pro sebe. Že by dělali někde nějakou náročnou přípravu, rozčilovali se s parchantama, kteří tomu vůbec nerozumějí a nechtějí tomu rozumět, tak jako proč by dělali něco složitýho, když jim teďka vyloženě systém nabídne to udělat jednodušeji, samozřejmě to udělat jednodušeji, učí si to a jdou domů, si užívat prostě nákupních košíků a nástrah Matrixu. No a globalisti tleskají a smějí se nám do ksichtu, jak nás perfektně ovládají, v podstatě s minimálním úsilím, protože my jsme si to sami jsme si to rozhodli. Tak jako bylo na nás, jak jsi zmiňoval, jestli chodit s rouškama a s vakcínama, vyvolali strach,
Tomu strachu se ty lidi podřídili, šířili ho dál a na tom byla postavená celá společnost. Ne na tom, že by nás někde mlátili policajti, což pak teda bylo v Německu a v Rakousku. Tam museli povinně nosit roušku všichni a ty opravdu ty fyzické lidi jako drželi a nasazovali jim roušky. Jo. To bych je dal všechny do koncentráku. Takže to se týče ovládání, je to prostě velmi jednoduché. Co nejjednodušší, nepřemýšlíš, seš manipulovatelný, pak najednou platíš vyšší daň z tohodle, vyšší daň z tohodle, nebudeš mít elektřinu celou dobu, budeš mít elektřinu jenom pár hodin, já nevím, něco takového. No a ty, protože jsi takové tupé hovátko, protože jako si moc rozumu nepobral a ve škole tě toho moc nenaučili, ničemu nebudeš klást odpor a se vším budeš souhlasit, mojí míre. Velmi, velmi jednoduché. A doba tomu nahrává, doba tomu vyloženě nahrává, že ty lidi to takhle mají, protože chtějí mít víc času pro sebe, chtějí víc trávit s těma nástrahama nebo možnostma, které kolem nás jsou, a pak si řeknou, no tak proč já bych se namáhala mu něco vysvětlovat. Jinak co se týče dětí, tak to nemám nějaké zprávy, že by ta výuka, za prvý děti to nepoznají, jestli je větší nebo jako jestli je horší nebo není, protože nemají to srovnání. Museli by té školy být několik let, aby říkali, jo, tati před 7 lety to bylo takhle, teďka to je jinak. A sinátor je na průmyslovce na IT a tam se jim dobře jako věnují, tam se jim mají programy, mají počítače, mají soutěže, mají nějaké individuální seminární práce, takže tam jako skutečně se jich něco chtějí naučit. No a co dcera chodí taky na odbornou školu, tak tam se jim taky jako věnujou, co se týče jako té odbornosti. Je klidně možné, že tohle jsou základky, protože my jsme byli rádi, že děti vypadly ze základky, protože jako ty učitelky nebo učitelé na té základce ty opravdu si otučili, co měli a tím to prostě pro ně končilo. To je tak asi všechno, co k tomu mám. No a já bych jenom k tomu dodal, že pak takhle žáci, co vyjdou z těchto škol, tak pak akceptují vysvětlení, že zafoukal vítr, dráty se zatřásly a celý Španělsko bylo pod mě. A vlastně jim to nepřijde divný, že fouká vítr pořád, jo. Ale řekl to národní správce sítě a to je v pořádku. Tak to je ten systém autorit. Jo, ano. Klesá odborná zdatnost národa, tu nahrazuje autorita a ta autorita může říct jakoukoliv cipovinu a ten národ to schroustá bez přemýšlení. To je to nejhorší hrozba, co může nastat. Bez kritického myšlení schroustat jakoukoliv cipovinu od takzvané nadřízené autority. Takže Libore, tak asi to shrneme, jo, ano. Nějaké ty naše takže tam Jirka už to dal správně, jsme na 14. Takže když by to bylo s obrovským, kdyby to bylo s malým přesahem, tak by to bylo o tom, že tady fungují nějaké zvláštní agendy, světoví zednáři, Bilderbergský klub, Výbor 300, Římský klub, Aspen Institut, Tavistock Institut a různé šorošovské vzdělávací nadace. A kdybychom ještě byli z toho starého systému vzdělávacího, tak bychom si u daného politika nebo odborníka působící ve veřejném prostoru naklikali jeho curriculum vitae, naklikali jeho životopis a podívali jsme ho, kolika těmato speciálníma, temnýma, polotemnýma strukturama prošel. A pokud bychom tam našli něco jako ten Bilderberg a Výbor 300 a Římský klub a nebudu jmenovat a tak dále, jich jako víc, tak hned je jasné, že tenhle člověk je systémově podchycen. Zatím je problém toho speciálního setelného školství to, že bylo tak samozřejmě jakési vandovský systém, Montessori systém se snaží utrhnout z toho řetěze toho systémové kontroly a vymývání mladých dušiček a vědomí a udělat alternativní systém vzdělávání, který není pod přímou systémovou kontrolou. Otázka je, aby se jim to co nejlépe dařilo a jaký je vlastně
reálný přenos těch odborných informací. A kdyby to bylo ještě s obrovským přesahem, tak se budeme bavit o nějaké mimozemské agendě, která už je 100 000 let je tady uchycená na Zemi a pracuje proti lidstvu jako takovému, aby tato planeta byla jakási zvláštní kosmická kolonie nějakého vesmírného parazita. A to je teda s obrovským přesahem. A když se vrátím něčemu hodně přízemního, tak bych si tady ocitoval svoji větičku. Zejména pravdivý popis reality kolem nás, tedy co se ve společnosti skutečně děje, může nejlépe pomoci najít řešení této poměrně složité otázky současného lidstva. Čili kdyby jsme si v těch malých různých komunitách, společenských komunitách, přátelských komunitách správně popisovali děje, které se kolem nás ve společnosti děje a ovlivňují naše životy a hledali cesty a nápravy a minimalizovat dopad těch systémových dezolátních vlivů na naše životy a rodiny. A druhá věc je, abychom vyžadovali ve veřejném prostoru, aby to, co se děje v té lidské společnosti, bylo správně a neskresleně bez manipulací popisováno. A to, aby v tom veřejném prostoru byl základní vklad, správně popsat danou politický, přírodní, ekonomický, já nevím, jaký jev, který nastal, první správně ho popsat a pak hledat řešení toho daného jevu. Ale bohužel v tom veřejném prostoru už i ten popis, co vlastně proč vznikla válka na Ukrajině, proč je tolik chemtrailových čár na obloze. Takže nám chybí ten první krok, aby v tom veřejném prostoru se správně a pravdivě tento jev první popsal a pojmenoval, aby byl umožněn druhý krok udělat pravdivý a reálný komentář a analýzu toho jevu, který se nejprve správně popíše. A jinak se tomu říká používat pravdu, mluvit o pravdě a k pravdě pokud možno co nejblíže se přibližovat. Je to jedna z nejcennějších věcí, pravda, v této společnosti a ku podivu v té společnosti, ve které jsme teď, je ta pravda zkrát téměř nejcennější devize, kromě samozřejmě vyšších duchovních věcí, ale teď jsem tady v této rovině, pravdivý popis reality kolem nás. A s těmito popisy ti lidi jako my mezi sebou, abychom mohli pracovat. Jinak se fakt v tom, jak ty dezinformace, ten systémový jako ohýbání té reality, jak je obrovský, tak je potřeba se opravdu dostat k tomu slovníku, že ty věci budeme první, správně, poctivě a pravdivě popisovat. A tam někde se začne společnost uzdravovat. Takže Libore, zase jaký máš ty pohled na to, do jaké míry společnost sdílí pravdivý a skutečný popis reality kolem nás? Mojí míře někde jsem slyšel, že společnost chce být klamána a vyžaduje to. Mnohdy ví, že to je lež, nicméně ji akceptuje jako pravdu. Těm lidem na to nezáleží. Oni mají svoje věci, svoje představy. Zbytečně se skrz to nějak nestresujou. Proč? Proč by si měli brát věci, které neovlivní, které je nezajímají, jenom by se tím rozpěli. Oni si nevyřeší vztahy sami se sebou, zdraví sami se sebou, vztahy v rodině. Tak proč by ještě měli jít do něčeho dalšího, o něčem uvažovat, co jim bude brát čas, energii, nejsou schopni se rozhodnout, jestli tohle nebo tamto. Prostě ty lidi to nezajímá, mojí míře. My vždycky končíme. Vždycky, když takhle máme tyhle ty úvahy, tak ty úvahy vlastně ztroskotají na tom, že ty lidi v podstatě je to nezajímá, nechtějí to řešit, chtějí mít ten konzumní způsob života, víceméně bez starosti ten konzumní způsob života, no a v tom se prostě nějakým způsobem plácají. Proč by se měli podívat, kdo jim lže nebo nelže, nebo že platíme nejdražší elektřinu v Evropě, jako proč by to řešili, když oni k tomu nemají jako
kapacitu a jsme zase u toho, že 80% z těch lidí to řešit nebude, protože v podstatě jsou jinak nastavení, než jsme nastavený my. Takže se blížíme ke konci. Já bych si tady dovolil ještě udělat takovou drobnou pozvánku na jednu přednášku, kterou budu mít teď v květnu. Jirku bych poprosil o obrázek číslo 15. A bude to pozvánka na přednášku o Velké Tartárii. Já jsem ji začal používat, nebo jsem ji pracoval první verzi na začátku asi vlastně před rokem a půl. Teď je ta přednáška nejlépe, aspoň teda podle mě nejlépe zpracovaná. Nejlépe jsou tam vybrané grafické podklady, všechno promítám přes dataprojektor, bude to 11. května v Olomouci, takže kdo se mnou chce potkat osobně, tak prosím nás přijďte za mnou do Olomouce, letáček je na webu slovanskakosile.cz a pak budu mít v květnu, taky 28. května, a to budu mít premiéru úplně nové přednášky. Já jsem na ní pracoval skoro 4 měsíce. A bude to takzvaný od kolektrické civilizace až pro současnost. A snažil jsem se sladit 3 kvalitní zdroje informací, to znamená původní vědické zápisy o tom, jak byla tato civilizace s takovým požehnaným záměrem na Zemi zahájena a započata. Pak druhý zdroj hodnotných informací je od Sergeje Sidorova a třetí zdroj informací je právě od Tohradu Cimrmana z té knihy, kterou jsme tady zmiňovali na začátku pořadu, Zakázané dějiny lidstva. A tyto zdroje jsou velice si odpovídají s tím, jak tu civilizaci popisují, ten hvězdný vklad těch vysoce vyspělých mimozemských civilizací, včetně různých staveb a technologií, které měly urychlení evoluce lidstva a pomoci. Mám tam taky připravené grafické podklady, takže mi přijde, že ta přednáška asi za ten rok a půl o té Velké Tartarii tak naplnila svůj účel a smysl a teď právě budu mít úplně tuto novou, což je v tom Rožnově pod Radhoštěm a samozřejmě i tam, kam budu pozván. A jinak pro mě je jako zastáncem Slovanou a slovanství je potkávat si osobně, takže já jenom některé věci dávám k dispozici volně na internet a poněvadž sociální sítě dost často mají i takový rozdělovací efekt, rozdělování lidí a chybí tam takový ten tah, aby se lidi znovu v těch místech, kde žijí, se setkávali, poznávali. Takže já, když dělám přednášku, besedu i seminář, tak vždycky tam dám do diskuze. Prosím vás, tak máte tady někde, kdo jste přišli na seminář, na přednášku, nějakou svoji místní skupinku, co tam děláte, kolik vás je, jestli berete další lidi. A to jsou opravdu některé věci, které se nedají dělat po sítích. To je energie, ošetřím si prostor, kde přednáším. A je to pro ty lidi, kteří mi dají odměnu za tu přednášku, tak to jsou věci, které se dají opravdu udělat jenom živým způsobem, i v tom vyčištěném, energeticky ochráněném prostoru, kde se ta přednáška dělá. A to jsou zase věci, které nelze dělat po internetu a na dálku. Bohužel to neumím. Takže pokud se na mě někdo zlobí, že nejsem tolik na sítích, tak prosím vás, teď to vysvětluju. A proti, co jste ještě chodící a setkávací, tak prosím vás, hlídejte si mě, kde se nacházím, kde přednáším a pokud si myslíte, že v daném místě bych mohl něco odpřednášet, tak prosím vás, budu rád za pozvání, za pomoc. Takže Libor, a teď jsme úplně na konci, tak teď bych nějaké shrnutí i předal tobě, protože je to tak akorát. Poslední asi vidím 3 minutky máme. Přátelé, buďte veselí, buďte šťastní, radujte se z té krásné země, ve které žijeme, radujte se z té nádherné přírody, která je vůkol nás. Vůbec se nenechejte nějakým způsobem rozhodit, nedej Bože nějakým způsobem, abyste měli špatnou náladu o tom, co vám tady s Mojmírem říkáme.
Je to pouze takové shrnutí jiným pohledem, než má většina kolem nás a většina společnosti. Jsou to prostě takové alternativní zprávy, je to jiný pohled na svět, snažíme se vám ukázat, že svět není takový, jaký je, ale jak jsem říkal, máme krásnou zemi, krásnou přírodu, sportujte, choďte na výlet, jezděte na kolo, užívejte si toho krásného života, který tady máme a záleží čistě na každém z nás, jak se k tomu postaví, jakým způsobem se nechá ovlivnit a úplně jedno, čím se nechá ovlivnit, jestli se nechá ovlivnit rodinou, nemocí, kariérou, fotkama z Instagramu, že tam všechny ženský nebo všechny chlapy vypadají stejně, já to chci taky, tak jdu na operaci. To je zcela jedno, co vás ovlivní, ale žijte tak, aby váš život byl spokojený, aby byl naplněný a nezapomínejte, že nejhorší je strach, předsudky a domněnky. Domnívám se o něčem, o někom a nemusí to být pravda. Mám předsudek o někom, nemusí to být pravda a mám strach z něčeho a nemusí to být pravda. Takže o těchto z těch 3 věcech, strach, předsudky a domněnky, přemýšlejte a teďka vám přeji hezký víkend a hezké 4 dny. Tento víkend ještě má být teplý, slunečný a na příští víkend slibujou zimu. Přátelé, hezký večer. Taky mějte se moc hezky a těšíme se s váma zase příště za měsíc u dalšího Kaleidoskopu. Hezký večer. A teď se rozloučím i já. A bude to snad jednou za 5 let, že končíme přesně na čas. Takže to je taky dobrý. A za měsíc se rozhodně uslyšíme. Je to 5. června, jsem koukal, v 19 hodin. To ještě, že vás mám na drátě všechny. Posluchače samozřejmě myslím. A budeme pomalinku končit. Dneska to bylo zajímavý, jako vždy. A bude to za 5 týdnů a rozhodně se nenechte, jak říkal Libor, tím nechat chmury, aby na vás padly. Třeba já osobně tvořím něco, takže na takovýhle ty chmurné myšlenky ani nemám náladu, protože se vytvoří pod rukama v hmotě, takže to je takový, co vás to naplňuje. Takže Libore určitě nenechám a až to bude hotový, což bude za dlouho, tak uvidíme. Takže a rozhodně vím, ty jsi tady zmiňoval počasí, Libore, ale už se mi doskrát stalo, že skoro většinou, že já se teda na počasí nekoukám a slibovali deště a tohle, šel jsem makat venku a bylo sluníčko, anebo neříkám, kde bylo sluníčko, ale rozhodně nepršelo, jak slibovali tady na západě, takže já jsem přesvědčený, že se počasí dělá podle mého záměru, co jdu tvořit a když je to hodnotné a velké, tak se zařídí, tak vesmír zařídí počasí akorát, že když stahuji něco těžkého, tak není sluníčko, abych se tolik nepotil a podobně. Prostě ideální počasí na tu práci, která pohání nás všechny dál. A tím to skončím. Poslouchejte dál, budu předávat dalšího studia a za měsíc zase naslyšenou.